Honza Riegert, mladý, nadějný talent. Co si myslíš o kempu letošním? Jak se ti líbí? Tak je to tu skvělý, fakt jako každý rok vždycky je tu spousta zábavy, ale ty tréninky se berou vážně, to si cením. Až na to vedro, teda to je asi jediný. A to je na hřišti, a co mimo hřiště, jak tě to tady baví? Mimo hřiště je to skvělý, to je asi nejlepší způsob, jak trávit léto s kamarádama. Super, díky. Nemajte.